dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Děkuji uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě, dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem tady, jak víte, několikrát kázal proti takový té názorové nevraživosti, že si to tak mezi sebou řešíme agresivně. Bylo to celkem bezvýznamný a bezvýsledný, jak jsem si osvědčil a ověřil, ale je pravda, že to není jenom v Česku, ale je to celosvětový problém. Druhá věc je, že u nás to má všechno charakter Sparta Slavie. Teďko odchod Karla Gotta, muže, kterého jsem velmi obdivoval, tak to přines taky. Hned začala špína, kádrovačka a Vlasta Chramostová. Podobně i u těch zemřelých mě to přijde obzvlášť nesnesitelný a do toho mě to připomíná to kádrování z komunismu, v kterém jsme byli opravdu výborní, protože to jsme se tady kádrovali sami mezi sebou. Já teda neměl celkem kde koho kádrovat, protože jsem byl jaksi uložený stranou, ale je to úplná kádrová renesance, že se kádrujeme skoro za všechno a vždycky ve stylu Sparta Slavie, to znamená, je to následovaný ohromnou nesnášenlivostí. A to je ekologie, genderismus, Babiš Zeman, no cokoliv chcete, jeden to řekne, ty se hned zhroutěj, jak si to může myslet a napadnou ho. No, jak říkám, je to všude na světě. Mohli bychom být lepší v tom, že bychom se pokusili tu demokracii v tomhle ohledu, to znamená snášenlivost názorů jiných, než mám sám, aspoň předstírat.